V sobotu 7.10. se uskutečnil finále 16. ročníku soutěže nejen krásy těla, ale především duše v pěkném prostředí na zámku v Čejkovicích. V letošním ročníku soutěžili převážně známé a významné osobnosti, například herec a zpěvák Dušan Vitásek, imitátor a herec Zdeněk Barnett, studentka konzervatoře Valentína Hradská a další. Byl to krásný večer, jsem překvapený, jak bohatý byl program. Bylo to moc fajn. V poradě zasedli herec Libor Matouš, operní pěvec, herec a vítěz loňské soutěže Miss a Mr. Shan Igor Loškár, vítězka Simona Machorková, herec a režisér Josef Herbert, malíř, designer Petr Kopecký a ředitelka soutěže Jana Nováková a další významní hosté. Obdivovat jste mohli jedinečné modely, ručně malované, z umělecké dílny Lukáčova Art, praktické kousky ze společnosti Citizen, okouzlující kolekci ze společnosti Weba nebo originální šaty modní návrhářky Liliany Polákové, a to modely značky LV Streetwear, které byly potištěny motivem obrazu malíře Petra Kopeckého a v netradičním prostředí opravdu zářily, stejně jako překrásné obrazy. Učení páni zkušení, já rád bych vám teď podotknul, nikdo z vás nemá tušení, že v dálce stojí malý úr. Vítěze 16. ročníku originální soutěže Miss a Mr. Shan 2023 bylo připraveno opět velké množství hodnotných a krásných darů, například pobyt ve wellness penzionu Rustico, nádherný obraz rukou umělce Petra Kopeckého, netradiční korunky a květiny, přírodní doplňky stravy, zviditelnění se v médiích, ale také atraktivní spolupráce s reklamní modelovou a uměleckou agenturou Shan. Volba krásy těla, ale především duše, Miss a Mr. Shan nemá striktně určená kritéria na věk, výšku, váhu, ale klade důraz na výběr inteligentních, kreativních a šarmantních osobností.
Na třetím místě se umístil pár Aneta Kubátová a Zdeněk Barnett, druhé místo získala Estelle Gregorová a František Nentwich, první místo získali Valentína Hradská a Dušan Vytásek. Celý večer moderovala opět temperamentní a sympatická zpěvačka Daniela Magálová. Celkovou soutěž Miss a Mr. Charm 2023 organizovala majitelka a zároveň ředitelka Jana Nováková, která tímto děkuje zúčastněným partnerům soutěže. Velké dík patří panu zvukaři a panu majiteli Jaromíru Šmídovi. A tato soutěž mě velice líbila, byla to super zkušenost a určitě bych ji doporučila všem dívkám, je to jedno jakéhokoliv věku a je to další nová zkušenost do vašeho života, další novou etapu a určitě pokud náhodou byste i nevyhráli, tak můžete zkusit další šanci v příštím roce. Já jsem si to teda moc užila, jediný co, tak to bylo taky trošku chaotický, ale jinak si odnáším krásné vzpomínky a super zážitky, nové přátelé, takže já jsem moc spokojená. Já musím jenom souhlasit, na to, že jsem holky neznala před dneškem, tak jsme si sedli úplně suprově a bylo to nečekaný, plný překvapení a moc jsem si to užila. Soutěž byla krásná, já jsem si odnesla nové zkušenosti, nové přátelé a moc jsem si to užila. A jaký je teďka pocit být Miss Charm? Jak by to je pocit teď, když už jste to získali? Asi stejný, ale jsem za to moc ráda. Já se cítím také pořád stejně, ale jsem taky moc ráda, že se mi to povedlo a získala jsem tento titul. No, já jsem teda strašně ráda, protože jsem tím splnil takový můj sen a jsem strašně ráda, že jsem se umístila. Pro Záruku kvalit Martina Chromá.